Ralsko Sedmý ročník běhu na Ralsko se blíží. Už 18. září se můžete zúčastnit a proběhnout si několik tratí. Je před létem a nás čeká zasloužená dovolená. Nicméně na podzim budeme běžet na Ralsko Run. Já mám u mikrofonu jejího pořadatele, pana Jaroslava Freje. Ahoj, Jardo. Ahoj, ahoj. My už se setkáváme po několikáté a Ralsko Run není určitě novinkou. Kolikátý je to ročník? Letos jdeme do sedmého ročníku Ralské desítky. Ta se koná v neděli 18. září a všichni jsou zváni. Máme tam Julinku taky pětikilometrovou, při které budeme poznávat další skály. Loni běželo asi tak 50 dětí, na Julince bylo kolem 20 účastníků a na ralský desítce 50 účastníků. Ralská desítka se běhá kolem 49 minut, ty nejlepší, a Julinka byl vytvořen rekord 25 minut. Ty jsi nám to teď hrozně rychle zhrnul, ale pojď pro návštěvníky uvést jednotlivé ty běhy. Takže sejdeme se v tu neděli 18. září v 8.30 pre, prezentace a kolem 10. vybíhají děti, ty mají závody v Aleji, tam se začíná na 100 metrech až do 2 kilometrů podle věkových kategorií, s tím, že jsme otevřený udělat třeba i pro malé děti 50 metrový závod a ti to závodníci obdrží, protože velmi byly loni populární uh, Fidorková medaile. <laughs> a potom v 11 hodin vybíhá hlavní závod na Ralsko a 10 minut potom Julinkáři, 5 kilometrový. Když jsi mluvil o malých dětech, uh, nedávno byl běh Mimoňským parkem a tam běžely školky a ty děti byly docela zklamané, že to bylo krátké, když doběhly, tak říkají, to je všechno, tak jestli neuvažuješ, že bys jim to maličko prodloužil? Navrhoval bych, aby ty děti se přihlásily třeba do víc, do víc, závodů, že by si vyzkoušeli třeba těch 50-100 metrů a pak zkusili, pak si trošku odpočali a dali si třeba, já nevím, 200 metrů, 500 metrů. Co účastníky čeká za odměny? Takže letos každý rok vybavujeme běžce nějakými běžeckými doplňky, v minulosti to byly ponožky, trika, takže letos bychom rádi vybavili batohy, takže účastníci, 50 až 100 účastníků by obdrželo běžecký baťoch. Pro ty, kteří se chtějí přihlásit a nejsou úplně běžci, jaký je maximální čas, kdy ten závod prostě zbalíš a odvezeš domů? Myslím si, že na Ralsko se to dá i chůzí kolem hodiny a půl. My na ně určitě počkáme. A jinak bych spíš doporučil, aby lidi začínali třeba tou julinkou a tam se to rozmezí poheboje o těch 30 minut do hodiny. Kde se mohou přihlásit? Máme letos úplně jednoduchý přihlašovací formulář přímo na našem webu ralskadesítka.cz, kde vlastně najdete veškeré informace.